Ahoj, zdraví vás kapitán George, nacházíme se v Itálii na ostrově Elba, těsně u dráhy a u našeho turboletu s registrací OKSLD. Dnes nás čeká let do Florencie a jako před každým letem je potřeba na letadle provést vizuální inspekci, jestli se od předchozího letu s letadlem něco nestalo, jestli se nám tady neunízdili nějací ptáci nebo do podvozku neschovala kočka, jestli to letadlo nebylo třeba bouřkou nebo takhle nějakým způsobem poškozeno a jestli je všechno na svém místě, že jo, křídla, podvozek a podobně. Vizuální prohlídka letadla je popsané u každého letadla v provozní příručce, vždycky začíná na nějakém bodě a mělo by se udělat celý kolečko a jsou přesně popsané ty úkony, které by se měly udělat. Za mě platí hlavně to udělat všechny ty úkony, ukážeme si možná i některé navíc, které se běžně v příručce nenachází a kde začínat, za mě platí to hlavně dodělat celý kolečko. Nejradši proto začínám tady u našeho nouzového východu, u sedačky kopilota, z které jsem dříve většinou vystupoval. Prohlídku tudíž začínáme hned za dveřma. U motoru kontrolujeme motorovou gondolu, jestli jsou všechny uzávěry, které mají být uzavřené. A jestli nám z motoru netečou nebo nekapou nějaké provozní kapaliny. Na zemi je jen voda po dešti, jinak to vypadá, že gondola je v pořádku. Koukáme do nasávání motoru, jestli se nám tam neuhnízdili třeba nějací ptáci a podobně. A je potřeba si zkontrolovat také na vrtuli na běžnou stranu listů. Zda nejsou poškozeny, přece jenom lítáme na drahách, které nejsou úplně na největších letištích. Občas je tady nějaký štěrk, kamínky, to, co se odráží, by mohlo náběžnou hranu poškodit, takže třeba si zkontrolovat, že ty náběžky jsou v pořádku a že vrtule pevně drží tam, kde má. Dále postupujeme podél náběžné hrany křídla. Ke koncové nádrži zkontrolujeme si, že nemáme prasklý nebo nějak poškozený kryt navigačního světla. Na zadní hraně křídla potom kontrolujeme podvěsy křidélek a klapek. V ideálním případě, kdybych tady teď měl vedle sebe kopilota, ten mi ještě zahýbe berany řídícími prvky v kabině, abych viděl, že se mi křidélka hýbou tak, jak mají. Samozřejmě kontrolujeme i plošky vyvážení. Tady se nachází motor, aktuátor, který nám potom klapky posouvá do polohy 18 nebo 42 stupňů, tak jak je pro přistání nebo pro vzlet potřebujeme. Kontrola uzavření nouzového východu nad křídlem a kontrola podvozkové gondoly. A je to samozřejmě jenom vizuální inspekce, takže není to úplně nějaký maintenance úkon, hledáme zda a všechny hadičky, koukáme zda všechny hadičky, které tady máme a trubky, všechno drží na svém místě, nic nám nevlaje bokem. Kontrola brzdného ústrojí a podvozková gondola z druhé strany. Tahle pro zajímavost, tady na podvozkové gondole pravé se nachází otvor, který se stará o větrání toalety, kterou máme na palubě. Postupujeme dále, emergency světýlka. Kontrola ocasních ploch, vertikálního horizontálního stabilizátoru. Zase kopilot v kabině by vyzkoušel, zda nám vyvážení, plošky vyvážení fungují, pohybují se v plném rozsahu tak, jako mají. Ještě pokud se mě dovolíte, vrátím se kousíček zpátky, zapomněl jsem ještě jednu takový důležitý úkon, což není úplně pro každodenní prohlídku, spíš jednou za čas, nebo když lítáte na letadle poprvé nebo na nějakým turboletu, na který úplně nejste zvyklí. Moc rád si vždycky šáhnu zhruba tady na tu zdvojenou přepážku, kde by mělo být cítit, jestli není nějakým způsobem prohnutá, protože tohle je nejvíc namáhané místo, na druhé straně máme východ, takže tady to dostává to letadlo zabrat a v případě, že se s ním třeba lítají výsadky na příliš vysokých rychlostech, je pak cítit, jak je mašina zkroucená, je to hlavně informace pro pilota, jak se to letadlo bude ve vzduchu chovat, jestli bude hezky stabilní. Druhou stranu trošičku zrychlíme, probíhají podobné úkony jako na té první, zase bychom kontrolovali podvozkovou gondolu, emergency exit, trailing edge křídla, jak se říká, nebo tu zadní stranu křídla, koncovou nádrž, světlo, náběžnou hranu,
motorovou gondolu. Dostáváme se dopředu, tady máme senzor námrazy, funguje vizuálně z okýnka. Když máme námrazu, tak se koukám a vidím, jestli se mi tady na napodobení na křídla tvoří led nebo ne. Podle toho pak víme, jestli je potřeba třeba odmrazovat. A to nám samozřejmě značí indikace v kokpitu. Pitotka, uzavření předního bagážníku. V případě, že je takhle tak odemčený, tak je potřeba si ho zamknout, jinak by mohlo dojít k jeho spontánnímu otevření zaletu, což není úplně příjemný. Statický port na levé straně. Kdyby vás někdy chtěla načapat inspekce při auditu, moc rádi schovávají předměty tady do zdířky pro pozemní zdroj, aby zjistili, jestli si ho skutečně piloti dobře kontrolují nebo ne. Na přední části jsou vidět světlomety, kontrolujeme, jestli nejsou vypálené žárovky, v případě potřeby vyměníme. Tady dole můžete pak vidět náš meteoradar. Senzor námrazy, ten funguje trošičku jinak. Tady máme část, která se otáčí a v případě, že dojde k namrznutí tady tohohle z toho ústrojí, tak se přestane otáčet a hlásí nám to signalizace potom na table v kokpitu. Tím pádem víme, že je potřeba začít s odmrazováním. Druhý bagážník, druhá pitotka, dostáváme se k přednímu podvozku. Přední krovka drží na svém místě, tlumič vypadá, že je v pořádku. Tady vidíme potom koncový spínač. Tenhle ten se nám stará o to, že jakmile je přední podvozek odlehčený, tak se sepne a v ten moment dostává letadlo signál, že může zasouvat podvozek nebo vysouvat podvozek. Vlastně operace podvozku je podmíněna stlačením tady tohohle z toho spínače, takže třeba zkontrolovat, že objímka drží, protože mají tendenci u nás na turbících občas praskat. Na spodní části kontrolujeme, jestli jsme náhodou nechytli nějakýho ptáka, nějaký zvířátko, což se občas samozřejmě stát může. Máme tady celkem dost králíků, kteří rádi přebíhají na LB dráhu těsně před vzletem. A antény, neřeknu vám přesně, která je která, která slouží k čemu, ale víme zhruba, kolik by jich mělo být a koukáme jenom, jestli dobře drží a nejsou nějak poškozené. Tím jsme se dostali zpátky k nouzovému východu u kopilota a tím naše prohlídka končí. Děkuju za pozornost. Poslední pohled na naše letiště na Elbě a tady můžete vidět mezi ty dva kopečky občas přistáváme, v případě, že přistáváme ze severu. Přijďte si zalítat k nám na simulátor L410simulator.cz, kde si to s náma můžete taky vyzkoušet. Pěkný den.